Jo, zase si vlastně tam u dnešního videa, v dnešním videu se podíváme na top 10 věcí, které pravděpodobně nevíš o hře Fortnite a nebo o společnosti Epic Games. Budou tady opravdu velice zajímavé věci, takže doporučuji dokoukat tohleto video až do konce, no a potom mi do komentářů napiš, co všechno si věděl a co všechno si nevěděl a co tě překvapilo. Každopádně pokud mě budeš chtít podpořit, můžeš si zadat support creator code Minimut v item shopu, dát like na tohleto video a po případě to sdílet kamarádům a nezapomeň si zapnout zvoneček, protože opravdu spoustě vám nechodí upozornění. Každopádně pojďme se vrhnout už na první věc a první věcí je, že Fortnite je free to play hra. Ano, to znamená, že abyste tuto hru mohli hrát, nemusíte za to platit. Tohleto vás asi nepřekvapí, protože to víme úplně všichni. Každopádně věděli jste, že vlastně Fortnite má svůj vlastní disk, který jste si vlastně mohli koupit a museli jste reálně za Fortnite zaplatit? Takže ano, někdo na tomhle světě si za free to play hru Fortnite zaplatil. Možná to byl někdo z vašich kamarádů, možná jste to byli dokonce osobně vy. Když tak mi do komentářů napište, jestli máte disk od Fortniteu. Každopádně proč by za to někdo platil, když je to free to play hra? Každopádně ještě předtím, než vyšel vlastně Battle Royale, tak jsme tady měli Save the World. No a dejme tomu, že za tohleto jste si mohli zaplatit. Epici vydali pouze jenom pár vlastně kopií Fortniteu, dalo by se říct na CDčka, které jste si mohli reálně koupit. A pokud jste si je koupili, tak si možná říkáte, že ten, kdo si to koupil, tak má momentálně nevýhodu, protože za tu hru zaplatil a celkově sám vlastně teďkon vlastně hraje hru, která je free to play. No, není tomu tak, všichni, kdo si tuto hru koupili, dostali in-game bonusy, takže se jim ty peníze jakoby prakticky vrátili. No a teďko mají opravdu hodně cenou věc, což je CDčko od Fortniteu, což ne každej má. Na dalším místě je, podvádění může být opravdu nebezpečné. A ano, pokud hrajete Fortnite a podvádíte v něm, tak to pravděpodobně děláte na tajňačku. Každopádně 14-letý kluk jednou ukázal, jak hraje Fortnite vlastně s cheaty. Tohleto video nahrál na YouTube, mělo to docela úspěch a Epic Games si toho všimlo. No a tady nastává ten problém. Epic Games mu vlastně poslali zprávu vlastně e-mailem, že chtějí, aby tohleto video smazal. Tenhle ten 14-letý kluk, prostě asi se mu líbilo, že tam má docela hodně views, tak prostě řekl, že ne. Bohužel, pokud tohle neudělal, tak Epic Games už nemělo poslední nebo spíše už žádnou jinou šanci a tohle to šlo k soudu. No a tenhle ten 14-letý kluk za to, že nesmazal to video, kde vlastně podváděl a ukazoval, jak fungují cheaty, tak musel zaplatit 150 000 dolarů pokutu. Jenom abyste si představili, kolik je 150 000 dolarů, tak je to 3 200 000 korun českých. No a dejme tomu, že furt se vám vyplatí podvádět a cheatovat, no, pokud to děláte a dáváte to na internet, tak můžete mít opravdu velký problémy. Pokud to děláte potají, tak dejme tomu, že můžete dostat ban a nevím, jestli se cítíte dobře, protože vlastně ten skill, který máte kvůli těm cheatům nebo hackům, tak rozhodně není váš a všichni se vám akorát za to budou smát, až na to jednoho dne přijdou. Další věcí je soundtrack. Ano, všimli jste si toho, že když hrajete Save the World, nebo ve většině případů nějakou jinou hru, jako je třeba Call of Duty Warzone, tak ano, máte tam jakýsi soundtrack v pozadí. Můžete se ho samozřejmě v nastavení vypnout, ale Fortnite celkově v žádném případě, jakožto Battle Royale, takže celkově Fortnite, nemá soundtrack. Ano, a je to z toho důvodu, abyste lépe slyšeli kroky, jak se někdo staví a kde někdo střílí. A přesně z toho důvodu nemáte ve hře soundtrack. Není to jakoby žádný extra důvod nebo něco extra tajného, ale teď, když budete hrát Fortnite, tak si všimnete, že tam něco chybí oproti jiným hrám. Ale teď si pojďme říct něco, co nikdo z vás s největší pravděpodobností neví, a tím je rychlost vývoje Fortniteu. Vlastně úplně první zmínky o Fortniteu, neboli Save the World, se objevily v roce 2011. Každopádně, víte vůbec, jak dlouho trvalo vytvořit základní verzi této hry? No, třem kamarádům to trvalo 3 týdny. A dejme tomu, že ta hra byla opravdu hodně komplexní a docela dost propracovaná na 3 týdny. Museli jet přes den a přes noc, úplně neuvěřitelnou rychlostí. Pokud nevíte, jak dlouho trvá vývoj her, můžeme se teďkon podívat na GTA 6. GTA 6... Dejme tomu, že se na něm pracuje od roku 2013, protože Rockstaři vždycky pracují vlastně na dalším dílu hned po vydání, a nebo ještě před vydáním už začínají pracovat na dalším dílu. V roce 2013 vyšlo GTA 5. No, máme rok 2021 a stále nikde GTA 6. Takže ano, na hrách se pracují roky a roky,
ale na Fortniteu se pracovalo opravdu krátkou dobu. Dejme tomu, pokud mluvíme celkově o základní hře. Nemluvím o tom, v jakém je momentálním stavu. K tomu se ještě dostaneme, kolik vlastně peněz zůstalo ve Fortniteu. A kolik vlastně takový Fortnite stojí? No, dejme tomu, že Fortnite a celkově Epic Games musí platit spoustu vývojářů a spoustu lidí. Tyhle ty částky se odhadujou, nebo spíše reálně jsou, desítky milionů dolarů ročně. Tadyhle ta hra je extrémně prakticky, dalo by se říct, tak trochu drahá na vývoj. Každopádně svým zaměstnancům platí opravdu dobře. Nedávno se řešily kauzy vlastně s tím, že se tam dělají přesčasy, ale jsou opravdu dobře placený. No a dejme tomu, že jenom za to, že čtete e-mail, si měsíčně můžete vydělat 100 tisíc. Ano, sednete si za komp, dejme tomu, že třeba 16 hodin denně odpovídáte jenom na e-maily, no a měsíčně si vyděláte 100 tisíc. No a tuhle práci většinou můžete i dělat z domova. Každopádně momentálně nevím, jak na tom je Epic Games a budeme se muset počkat na další data. Pojďme přejít na weak pointy. Víte, co to jsou weak pointy? Weak pointy je vlastně taková věc, že když jdete k nějaký věci, kterou chcete stěžit, tak se vám tam ukazuje takovou tu tečku, kam máte mlátit, aby to bylo rychlejší, abyste to rychleji zničili. No, dejme tomu, že tyhle ty weak pointy tam nejsou z toho důvodu, abyste to zničili rychleji. Tyhle ty weak pointy tam vlastně jsou z toho důvodu, abyste zbytečně neničili nějakou věc, která nejde zničit. Když půjdete k nějaký textuře a bouchnete do ní, tak vám to neukáže weak point a ani ji nestěžíte. No a dejme tomu, že v začátcích téhle hry byl problém, že hráči těžili něco, co nešlo vytěžit. No, tak se epici rozhodli, že tam předají takovýhle ten weak point, takovou tečku, když do něčeho bouchnete, tak pokud vám to neukáže tu tečku, tak do toho nemlaďte, protože se to nedá zničit, a pokud vám ji to ukáže, tak do toho mlaďte, protože se to dá zničit. No a další věcí, jak to chtěli vyřešit, je, že by všechno bylo zničitelné. Každopádně pak tady máme textury, které se fakticky ničit nedají, jinak byste se propadli mapou. Pojďme se podívat na Cartoon versus Zombie. Pokud nejde to je cartoon, tak je to vlastně styl té hry a je to taková omalovánka, takzvaně dalo by se říct. Prostě je to hodně komická verze a Fortnite je dělaný do takovej těch animáků. A proč tomu tak vlastně je? Je tomu vlastně tak z toho důvodu, že ten styl hry vlastně na vývoj a celkově na to, abyste dělali všechno, co v té hře chcete, je o dost jednodušší, než mít tady fakt nějakou strašně realisticky grafickou hru a ten vývoj je složitější. To samozřejmě všichni víme. Každopádně hlavně Fortnite vypadá tak, jak vypadá z toho důvodu, že takhle přiláká největší množství dětí. Protože většina pohádek vypadá úplně stejně graficky na tom jako Fortnite, ano, jsou taky kartoonový. No a dejme tomu, že tohle to bylo hlavním tahákem Epiku, aby přilákali co nejvíc dětí, co nejvíc na nich vydělali a stali se jednou z nejúspěšnějších her na světě. To nás přivádí na detaily v Unreal Engineu. Fortnite jde na Unreal Engineu 4 a je tam spousta detailů a opravdu si Epic Games hodně dává záležet nad tím, jak ta hra bude vypadat, animace, dancey, emoty, vlastně celkově úplně všechno. No a dejme tomu, jak bude Fortnite vypadat, až přejde na Unreal Engine 5. Dejme tomu, že grafické nároky by se mohly snížit. No a celkově by hra mohla vypadat o dost líp. Už jsme tady měli menší teaser, jak by tady tato hra mohla vypadat. Dokonce jsem o tom dělal video, jak by měl Fortnite vypadat v Unreal Engineu. Tak pokud se chcete podívat, běžte na můj kanál a podívejte se na to video, jak může Fortnite vypadat v Unreal Engineu 5. Jmenuje se to nějak Fortnite 2, nebo tak nějak. A teď se pojďme podívat na něco, co asi nevíte. Vlastně ve Fortniteu nemusíte platit ani korunu. Celkově je to free to play hra a k tomu, abyste mohli vyhrát, tak nemusíte zaplatit nic. A když už se něco koupíte za V-Bucksy, který si musíte koupit za reální peníze, tak vám to vlastně nepomůže ve hře a vlastně dejme tomu, že žádnou výhodu nedostanete. Každopádně je tady jeden způsob, jak si všechno můžete ve Fortniteu obstarat úplně čistě zdarma. Ano, Epic Games vám tady dává možnost všechny věci, které vidíte v item shopu, získat zdarma. Ano, máme tady free battle passy a máte tam V-Bucksy. To už vám umožňuje tyhle ty věci poté nakupovat zadarmo, pokud si je vyzvednete, když hru hrajete pravidelně. No ale dejme tomu, že abyste si mohli koupit něco z item shopu za vlastně free V-Bucksy z free battle passu, tak by vám to trvalo extrémně, ale extrémně dlouho. A nikdo z nás asi nechce tak dlouho čekat, než nazbírá třeba 10 000 V-Bucksů jenom z battle passu. Každopádně pokud si koupíte jeden jediný battle pass, tak už si nikdy v životě nemusíte kupovat další battle pass, protože cena V-Bucksů z jednoho battle passu se rovná ceně V-Bucksů z dalšího battle passu plus nějaký V-Bucksy navíc. No a pro dnešní době to bylo všechno, nezapomeňte mi do komentářů napsat, co všechno jste věděli, co všechno jste nevěděli a co vás překvapilo.
My se společně uvidíme zase u dalšího videa, takže pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet své kamarády. My se společně zase uvidíme u dalšího videa. Moc krát děkuju všem, kdo používají support creator code Minimut a zatím zdarec!